Je to strašný stres. Je to, začíná to zhruba poslední týden v listopadu a valí se to až do toho 24. A je to, jsou to antivánoce. Jak pracovně, tak doma není o co stát. Dodržujete tradice? No, jelikož jsme nuceni slavit Vánoce v rodinném kruhu, který není úplně 100% ideální, tak úplně ji nedodržujeme. Jsme vedení nějakou jinou sílou a to prostě má za výsledek to, že to nakonec dopadne tak, že si říkáme a konečně to máme za sebou. A je to pravda, Jani. Je něco na Vánocích, co máte vyloženě rád? Co mám rád na Vánocích? Tak když jste dostanou velký prd, takže když jste na dárky, to taky ne. Ne, tak jako co mám rád? Mám rád, že už je toho 24. a že jako už jako to začne opadat. To je asi tak jediný, jako, že se jako člověk jako oddechne, že bude aspoň pár dní klid. Nic jako pozitivního nevidíte? Nic víc na pozitivní, tak dřív, když byly děti malé, tak to bylo, s dětma to bylo pěkné, když byly malé, ale teď už je to takový jakože konzum a všechno je to takový jakože Vánoce totálně ztratili smysl, podle mě. Myslím si, že už to není to, co to má být a je to prostě jedna velká komerční sračka, která prostě se tahá po celém světě a už to dávno není to, co to má být. Každý má plnou hubu Vánoc, co a jak, ale nakonec to prostě dopadne stejně úplně jinak. Nakonec je to o tom, kolik tam máte dárků a jak jste vystresovaní a jestli máte uklizeno a jestli máte to a o tom ty Vánoce by neměly být. Fandíte Ježíškovi nebo Santa Clausovi? Určitě Ježíškovi. Proč? Protože je to česká tradice a bydlíme v Česku a je to škoda, že Santa Claus se dostává sem jako to hlavní komerční figurka. Ježíšek je podle mě méně komerční a tudíž pro mě více přijatelný. Jak podle vás vypadá Ježíšek? Jak vypadá Ježíšek? To bude pes. To bude pes, protože psi jsou lepší než lidi, tak to bude pes. A přemýšlíte, že byste vůbec neslevili Vánoc? Ne, to ne, to určitě ne. To určitě ne, to si myslím, že bylo velice nepřijatelné, to asi ne. Takový rebel nejsem, abych se vůči tomu zepřel, to určitě ne. Máte radši Vánoce nebo Silvestra? Silvestr úplně brutálně nesnáším, ale úplně brutálně, protože to na povel se řekne tak, ať teď jdeme všichni slavit, teďka se strašně ožereme a strašně přivítáme ten nový rok a je to úplně mimo mě, jako prostě, jo. Já mám třeba nejlepší čas je samozřejmě stráven s přáteli a s lidmi, které máte rádi a to jsou většinou takové ty akce, které třeba ani neplánujete, ale takové to plánované tak a teď jdeme všichni hromadně, mě prostě vadí a nikdy jsem to jako... Já mám rád, že mám Silvestra a Vánoce za sebou. Jo.